Tak já si myslím, že ten vstup nebyl špatný, vedli jsme 1-0, ale pak bohužel jsme se nechali zbytečně vyloučit a víme o síle Kladna v přesilovkách, tam to dvakrát sehráli, my jsme se na to speciálně připravovali, ale bylo nám to v úvozovkách předplatný. Drželi jsme se na dostřel, bylo to 3-2, druhá třetina, zase prostě nevím proč, nejsme schopní tady zahrát ten náš výkon, byli jsme jaký bez pohybu, prohrávali jsme osobní souboje, Kladno bylo živější a zaplať vám, že jsme tu druhou třetinu vyhráli 1-0 a šlo se do nerozhodného stavu do třetí třetiny, kdy to bylo o jednom gólu, který jsme dneska dali my, pomohli jsme si pár špinavýma gólama a pak samozřejmě Kladno otevřelo hru a nám to tam napadalo, takže jsme strašně moc rádi a ceníme si vítězství za 3 body dneska. My jsme do zápasu nestoupili vůbec dobře, dostali jsme góla, neměli jsme vůbec žádný pohyb, pak jsme se vrátili do hry přesilovkama, vedli jsme 3-2. Druhá třetina, první půlka nebyla špatná, ve druhé už to zase tak dobrý nebylo, Hradec srovnal hru. Ve třetí bylo to o jednom gólu, který jsme bohužel jim darovali my, nepokrytým hráčem, pak to trošku otevřeli po individuálních chybách, to nakonec skončilo 6-3. Bohužel nás góly, který říkal tady trenér, že jsme dali špinavý góly, bohužel nám v té hře furt chybí trošku obětavosti. V místě, na kterém se nacházíme, bych očekával toho týmu trošku víc tady tomu směru.